Máme tady 6 rohů. Potřeboval bych 6 podpalovačů. Každý dostane kousek pepa a v každém rohu to někdo zapálí. A každý, aby měl svůj zapalovák. Ke svýmu rohu, já jdu třeba k tomuhle. Já jdu k tomu. To je tady. Druhý otázka, šéfe, kam do chvíle se mám postavit. Tohle není ty, ty vazej nahoru. Tam je, tam mám náhradu, ne, přece. A plameny byly 8 metrů minimálně. Já bych řekl 9. 9? Jiro, vsadím se, že to bylo 8,5. Já to mám nevoku. O malou kořápu. 9. Já říkám 8,5. 9. 9 to moje číslo. 9. Šťastný číslo 9.